Dámy a pánové, v takovýhle pochmurný den jsem se rozhodl, že se podíváme na videa, u kterých je skoro nemožná šance se nezasmát, jo? Takže jsem na to zvědavej, budu moc rád, když tady dáte like, určitě taky dávejte odběry, protože jedeme každý den dvě videa, aby jsme dosáhli do Vánoc 200 000, takže nemáš tady odběr, určitě si odej a v neposlední řadě mrkni na Real Geek, kde jsou moje nový mikiny, trička, náramky, celá nová kolekce. Začínáme tady, jo, tak jo, if you spell slovo, jasně, divok, ok. Co z toho bude za... Já jsem čekal jsem nějakou filozofickou úvahu a... No, dobře, je to TikTok, jo. Top things, tak jdem se na to podívat. Joking with a friend, což znamená... Jasně, máme tady nějaký prank jako za starých dob na českém YouTube. A jdem se podívat, jak tohle to dopadne. Ukaž, aj, kámo. To je nějaká buď šlehačka, nebo pěna na holení a... Kámo. Počkej, ukaž. Ty kráso, nepříjemný, jo, nepříjemný kocour. Jak se lekne, podívejte se na něj. Ježíš, já mám nápad, moment. On te Martí. Tak běž, máš zaplaceno, jo. No, to byla taková kulturní vsuvka, jo, takže, OK, máme tady plno Asiatů na tom a... Weng. Pousta jako lidí se jmenuje třeba Nguyen, jo, tak si to je jméno, příjmení. Napište mi to, když jste do komentáře, a kamo... Počkej, musíme postupně, jo, musíme postupně. Takže tady, ukáž, týpek vylekal kozu a ona normálně z toho dostala káočko, podívejte se. Byla z toho paralyzovaná, tak se lekla, až se paralyzovala. OK, ježiš, to je hezký pejsek, podívejte se na něj, jo. Ukáž, to je hodně roztomilý, jako tohleto. Ukáž, co tady máme dál, ukáž, jasně, udělal stín rukou a ukáž, kámo, co? Cože, tak to je hodně dobrý timing, podívejte se. Tak, hele, tady paní policistka drsná, jo, a polechtáme trošku, polechtáme, jako tohle to je, podívejte se na ní, ne, jak si myslíš, že tam má nějakýho brouka, ale, no jo, hele, kanadská policie, špatný, jo, špatný. Cože, kámo, podívejte se na to, co to je za šílence a... Co to dělá, hele, to je normálně budoucí vloger, jo, viděli jste ten talent. OK, jasně, vypustil, to, hele, já nevím proč, ale to vždycky mi přišel úplně maximální level humoru, že jsem si nafouk balónek a vypustil jsem ho v místnosti a nevím, prostě, no děláme to asi každý. OK, takže tady, co to má v puse, OK, nějaký jako jogurt nebo co to je a týpek ho trošku vyprankoval a kámo, tak to ne, to si neudělal, ježiš, on se trefil ještě víc, pane bože. To je blbec. To je hodně blbý jako smůla docela, no. Co dělá? OK. Výrazy různý. TikTok. Ach, bože. Dobře, jdem dál. A ne, bacha na ten kelímek. Ne, nedělej to. Ježíš, ona to nevnímá. Ona... Pane bože. Tak to je hodně jako, to je hodně špatná situace, no. To je velká smůla. A co je tohle? Co to bylo, kámo? To byl mikrofon. To byl... Počkejte, tady má jasně mikrofon. Co? OK. Dobře. Jdem dál. Co, kámo? Co to děláš? Počkej. Cože? Jak jsi to proved zase tohle? Ukaž mi to. Bum, jasně natáhla gumičku přes melou a on se asi... Jo, oni jsou dole už ty gumičky, já už to vidím. Ježiši Kriste. Chudák, podívejte se na něj, jo. OK, on prostě je tak osamělej, že se sám musel vzít na procházku, jo. Tomu se říká vrchol osamění, každopádně... Ježiši. No, hele, jestli máte doma dvě kočky, nebo si je budete pořizovat, připravte se na tohle, jo. Vím, o čem mluvím, mám doma právě dvě kočky. Kámo. Takhle to vypadá, když je v balku, když je v nějakém objemu prostě pes, jo. Nebo prostě stačí jenom, když mu dáváte McDonald, jo. Nedávejte svým psům McDonald, protože to... Hele. To je intro z těch, že jo, to je movie intro. Ukaž. Ne, tyjo, to jsou hodně jako v pohodě. Dobře, to bylo zajímavý, ukáž. Filtr, dává filtr na lidi, ukážte, co bude za filtr a ukáž... Ježíš, to je tohleto, to je ten fejkový úsměv, pane bože, to bylo divný, jo, to bylo hodně divný. Tak ukáž, kámo, co tam,
co tam dělala? Co tam, jestli, ona to asi udělala na schvál, jo, ale cože? Tahle opice, jo. Ne, kámo, nedělej to, ona se naštve, jo, ona se naštve. Oh, fuj, to je nechutný, jo. Tak tohle to není úplně hezký, jo. Ježiš, ty opice fakt vypadají jak lidi, to je hrozný. Káš? Je to nejvíc dramatický pes, který jsme kdy viděli. Dobře, chceme mu ostříhat drápy, jo. A chudák, podívejte se na ten výraz, ne? A říká, zabijte mě, podívejte. Ježiš, ten hodně přehrával, jako ten hodně přehrával. Hele, telefon, ale je to bota, je to bota. To je nejhorší. Já nevím, jestli jste to někdy zažili, ale nejhorší, když vás probudí někdo prostě z hlubokého spánku a na něco se vás třeba začne ptát, jo. Tak v tu chvíli jste schopný říct tu největší kravinu. Co to? Obličej. Ježiš, to jsou kraviny, jo. To jsou takový blbosti, ale jako zase pobaví to, jo. Velmi to pobaví. Ježiš, kolik jich tam je? Podívejte se na to. Ne. To mi připomíná mýho křečka, jo. Jednou jsem měl křečka, nebo měl jsem jako dva. Já myslím, že jsou to dva kluci, jenže oni se přemnožili, jo. A bylo jich tam pak víc. Jo, jasně, podívejte se, on opravuje skútr nebo motorku a týpek jako dělá, že tam je nějaká porucha, ale on jenom za zádama buší do těch tyček. Ježišmarja, tak v takovémhle mechanic shopu být fakt jako nechcete, jo. Ne, kámo, ale no tak, nemůžeš, on cheatuje. To jsou cheaty normálně, cheaty v reálném životě vypadají takhle, jo. Cheaty, be like, podívejte, boom. A ještě to nedá. A ještě trefíš žlábek. No tak to ne, kámo, tak to ne. Počkej, ok, máš klíčky vevnitř, ale víš, že to auto se nezavře, ne? Nebo... Počkej. Jo, ježišmarja, to bylo cabrio. Ach bože, to je prank. Yes! Cože? Tak tu kočku potřebuju. Tady tu kočku umělou potřebuju, podívejte se, bum. Jak se toho lekla, ne? To musím zkusit na svoje kočky. Pane bože, já je opravdu netrápím, jo. Kámo, tak tohle je like boss, podívejte se na to. To jsem já se svojí kočkou, jo. Takhle si, to jedno taky musím vyzkoušet tohle, pane bože, podívejte se, ale... Co to bylo za kočku pro boha? No tak jo, jdem se podívat dál. Máme tady korona pití a... OK. To bych potřeboval, jo? To je geniální tohle, to je geniální. Když někdo jede pomalu, tak na něj prostě použijte tenhle ten mikrofon. Káš, co se tady děje? A je, cyklista, jo? Cyklista na vozovce. Sleduj. Fernando. Co? Dítě je to ženský. Já myslím, že to je ženská, nebyla to ženská. Co to? Ježíš, pane bože. On je nějaký zmáčklej, ne? Ten pes, ukažte. Chudák si dal šlofíka jenom, ne? Co, probere se? Kámo, jak tvrdě spí, to si ze mě děláš srandu, ne? Ne, to není možný, to musel něco je. Ne, on jenom spí, podívejte se, on jenom spí. Cože? Tak to není možný, ne? To tomu dali nějaký prášky na spaní. Takhle nemůže, hele, už se probouzí? No, nevím, jestli se probouzí, jo, už se probouzí, podívejte se, to je spáč, no to snad není možný, jo, takhle jsem nespal ani, když jsem byl nejvíc unavený v životě, podívejte se na to, to je lenoch, pane bože, jsem se podívat dál a, kámo, tak teď jsem vůbec nečekal, že se stane tohleto, a týpek v kamufláži, je tam místo květin, a podívejte se, to je geniální tohle, to je naprosto geniální prank, jo, velmi originální záležitost. OK, dobře, natáčej TikTok video, ale to, a něco se stane, ukáž, a je, projelo, tak to je vtipný tohle, to je hodně dobrý timing, jo, slečna si z toho umí udělat srandu, to je dobře, jo, ale hele, takhle, normálně bych jejich TikTok měl prostě 10 000 views, takhle bude mít x milionů, můžou jí poděkovat později, jo, OK, jasně, policajti jedou kolem a to je jedna taková hra. Zatroubili? Ne, nezatroubili, hele. Hele, zatroubili. Ono, to je taková hra, když zatroubíte, tak se prostě pije alkohol, jo? Vysokoškolská hra a prostě policajti sami dokázali zatroubit na tady ty borce, aby si užili trošku alkoholu, jasně? Se podívat dál. A kámo, na co, napouštíš si vodu? Kámo, ale to je úplně depresivní, jak se to pomalinku napouští ta voda, jo? Ne, už stop. Oh, počkej. Co? On to napustil celý jenom, aby se trošku napil a vylil to, dobře. Co? Kámo, proč bys... Co to děláš? Proč by to... Co je? Ježišmarja, to je pankáč. Sledujte to, takový háro.
Kámo, teď se s tím ani nevejdeš, co to proboha. Ne, to jsou umělý, samozřejmě to jsou umělý vlasy asi jo, to nemůžou být real vlasy, ale podívejte se. Vypadá docela scary, jako potkat ho v noci, tak se možná malinko leknu, nebudu vám lhát. Ukáž. To měl Erik Meldík, ne, tady to, takovýhle ananas, podívejte se na to. To vypadá jak takový tady, já nevím, jestli to znáte, Island Boy, no to je jedno. Nicméně dáma parve, já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, tady chcete like, napište nějaký komentář. Mějte se krásně a čau.